Vítejte ve videokurzu pro uživatele informačního systému GC úpravy. V dnešním videu se podíváme na novinky v evidenci půdy za rok 2020. Systém GC úpravy je členěn do jednotlivých modulů, a tak i v tomto videu si novinky představíme po jednotlivých modulech. Začneme modulem Katastr. Vstupní, tedy katastrální data, se do programu nahrávají pomocí webové služby dálkového přístupu do katastru. Na základě směrnice GDPR o ochraně osobních údajů je pro tento proces nahrání vyžadována autorizace pomocí jména a hesla. Platnost hesla pro webové služby dálkového přístupu je omezena na 18 měsíců a je potřeba jej každých 18 měsíců obnovovat. Odkaz na návod pro obnovu hesla naleznete pod tímto videem. Pokud se vám tedy stane, že v modulu Katastr nevidíte vlastníky, tak je heslo již neplatné a je potřeba jej obnovit. Všem uživatelům, kteří odebírají data pomocí naší služby poskytování katastrálních dat, se data do programu nahrávají automaticky. Importy katastrálních dat probíhají vždy ve vámi zvoleném měsíci kolem 10. kalendářního dne. Platnost dat zjistíte v hlavním okně katastru u pravého dolního okraje na stavovém řádku. Často se ptáte, jakým způsobem se v programu aktualizují mapové podklady. Katastrální mapy aktualizujeme všem uživatelům čtvrtletně. Hranice půdních bloků se do programu stahují z portálu farmáře a buď je stahuje agronom, nebo je můžete snadno zaktualizovat v modulu bilance. Na úseku evidence půdy často porovnáváte hranici půdních bloků s hranicí katastru nemovitostí a jednotlivých parcel. Je tedy dobré vědět, s jakou přesností jsou jednotlivé mapy vytvářeny. Pro tyto účely zpracovalo Ministerstvo zemědělství materiál, který popisuje přesnost LPIS a katastrálních map. Odkaz na materiál najdete pod tímto videem. Přesnost určení hranic parcel katastrální mapy je dána katastrální vyhláškou. U jednotlivých druhů katastrálních map je definována takzvaným kódem charakteristiky kvality podrobného bodu. Mezní polohová chyba se pohybuje mezi 40 až 283 cm. A jaká je přesnost LPISových map? Zákres dílu půdního bloku se provádí vektorizací obhospodařovaných ploch nad leteckými snímky, takzvanými ortofotomapami, dle doporučené metodiky, jak jsou zákresy vytvářeny, ministerstvo odvodilo výslednou střední polohovou chybu LPIS na 125 cm. Když vzájemně budeme porovnávat dvě mapy, které mají odchylku, to znamená LPISovou na katastrální, můžeme tedy určit výslednou polohovou střední chybu v rozmezí 130 až 310 cm. Výsledná polohová střední chyba tedy představuje mezní hodnotu, kdy nelze spolehlivě říci, že vzájemný překryv zákresu je relevantní neboli skutečný, protože s vysokou pravděpodobností je výsledkem polohových chyb zákresů dílu půdních bloků a parcel katastru nemovitostí. Zejména při vyhodnocení průniku o menší výměře a úzkém tvaru je potřeba počítat s tím, že do průniku se promítají i polohové chyby zákresu. Nyní se podíváme na nové užitečné funkce v modulu Katastr. Funkce navigace otevře nové okno, které umožní rychlé procházení mezi nemovitostmi aktuálního výběru. Pro rychlé vyhledání nemovitosti využijte modrý filtrační řádek. Dvojklikem myši na konkrétní řádek program požadovanou nemovitost ihned otevře v hlavním okně modulu Katastr. Při práci s mapou využívejte mapy stažené z veřejného LPIS. V mapě můžete zobrazit názvy půdních bloků různých firem. Funkci nastavíte přímo v mapě přes tlačítko Nastav, Vrstva, Půdní bloky, Záložka měřítka, Popis dílu půdních bloků. V mapě můžete také nastavit automatickou červenou barvu pro zobrazování vlastních půdních bloků. Konkurenční půdní bloky jsou poté zobrazovány modře. Použijte tlačítko Nastav, Vrstva půdní bloky
a funkci vybarvení vlastních bloků obrysem. Nyní v mapě vidíte vlastní bloky vybarvené červeně, cizí bloky vybarvené modře a u každého bloku název firmy, která půdní blok užívá. Při nejrůznějších vyhodnoceních můžete v mapě nastavit více listů vlastnictví a odlišit je různými barvami. Použijte tlačítko Nastav, vrstva parcely, záložka parcely. Zde poté můžete přidat jednotlivá LVčka a nastavit jim libovolnou barvu. V jednom mapovém vyhodnocení pak můžete mít různou barvou odlišeny například vlastní parcely, parcely ve vlastnictví obce nebo parcely ve vlastnictví Státního pozemkového úřadu. Nyní se podíváme na novinky v modulu smlouvy. Jednou z nejdůležitějších funkcí, které program obsahuje, jsou kontroly. Zde vás program upozorňuje na rozdíly mezi smlouvami a aktuálním stavem katastru nemovitostí. Základní kontroly, které je vhodné po aktualizaci katastrálních dat provádět, jsou kontrola parcel a kontrola listu vlastnictví. Tyto kontroly byly realizovány především přípravou tiskových výstupů. Obě tyto kontroly je nově možné provádět také v digitální podobě pomocí sestavy rozdíly. Funkce rozdíly parcel na katastr provede kontrolu smluvních parcel oproti aktuálním katastrálním datům. Rozdílné parcely se zobrazí v tabulce. Z tabulky lze dvojklikem na parcele ihned přejít na konkrétní smlouvu. Obdobně je připravena funkce rozdíly LV na katastr, která hledá rozdíl ve vlastnictví na daném listu vlastnictví. Vyhledá tedy změnu vlastníka, vlastníka s jiným rodným číslem, změnu podílu vlastníka a podobně. Jednou z nejčastějších změn, kterou při hledání rozdílu na katastrální data naleznete, je převod parcel na jiného vlastníka. Jednou z nejefektivnějších cest, jak tuto změnu v programu zaznamenat, je využití funkce kopie smlouvy. Tato funkce vám pomůže historizovat verze smluv při změnách předmětu smlouvy či smluvních stran. Funkci vyvoláte přes pravé tlačítko myši a výběrem funkce kopie smlouvy. Funkce vám pomůže původní smlouvu ukončit a novou smlouvu navázat. Přímo v okně smlouvy poté vidíte předchozí nebo následující smlouvu a můžete se přes pravou myš a pomocí funkce předchozí nebo následující smlouva snadno mezi smlouvami přepínat. U složitějších změn ve smlouvách si můžete také jednoduše zadat poznámku smlouvy. Funkce je dostupná přes ikonu Dokument v pravé spodní části modulu smlouvy. Na rozsáhlejších listech vlastnictví z mnoha pozemky můžete využít kontrolu právních důvodů užívání v mapě. Na konkrétní smlouvě s větším vlastníkem, může se jednat například o obecní úřad, státní pozemkový úřad a podobně, otevřete průvodce smlouvou a přejděte na krok 5, kde se zadávají parcely. Zde můžete využít tlačítko Mapa. Program v mapě zobrazí parcely daného LVčka a odlišnými barvami vyznačí ty, které jsou do smlouvy zařazeny, oproti těm, které ve smlouvě chybí. Pokud máte aktivní také modul bilance, je v rámci modulu smlouvy k dispozici nová záložka užívání. Zde je ihned dostupné vyhodnocení užívání konkrétní parcely nebo souhrn užívání celé smlouvy. V pravé spodní části okna je mapová přehledka s vyhodnocením vlastních i konkurenčních bloků. Také do modulu smlouvy byla doplněna funkce navigace. Navigace otevře okno, které umožní rychlé procházení mezi osobami, smlouvami nebo parcelami v celém modulu smlouvy. K vytištěné smlouvě si můžete snadno připojit také její naskenovanou podobu nebo jakoukoliv jinou přílohu. V záložce Dokumenty použijte ikonu listové svorky, která umožní k dokumentu připojit další soubor. Pozor, pokud chcete k tomuto souboru přistupovat také z jiných počítačů, musíte daný soubor odeslat ještě do centrálního úložiště v datacentru. K
K tomuto využijte ikonu odeslání souboru šipku v kolečku. Dále se podíváme na novinky v modulu platby. V hlavním okně můžete jednoduše přidat sloupec číslo účtu. Uděláte to přes pravé tlačítko myši a nabídku sloupce. U jednotlivých osob poté i hned vidíte jejich čísla účtu a díky filtračnímu modrému řádku můžete i hned vyhledat požadované číslo účtu, ze kterého se například vrátila platba. Při hromadném výpočtu plateb v době výplaty jsme významně zjednodušili okno pro zpracování plateb. Pro většinu uživatelů je dostačující režim méně. Pokročilí uživatelé, kteří potřebují při zpracování další parametry, se přepnou do režimu více. Po uzavření plateb dodávek můžete v okně dávky jednoduše sečíst počet osob a celkovou sumu v uzavřených dávkách. Pokud ve vašem podniku vyplácíte ke smlouvám nějaké jednorázové bonusy, připravili jsme možnost vytvořit tzv. Virtuální platby. Tyto virtuální platby lze vytvořit formou mimo základ, to znamená, že tato částka se neodečítá z nároku, které jednotlivé osoby mají ve smlouvách. Virtuální platby mohou být odvozeny od procenta nájmu nebo mohou vycházet ze samostatného ocenění, které na daných smlouvách vůbec nemusí být použito. Pro další informace v případě potřeby vyplácet bonusy kontaktujte technickou podporu. Dále se snažíme vylepšovat také modul bilance. Ten slouží k hromadnému porovnání katastrálních parcel a hranic půdních bloků v celém vašem podniku. Vyhodnocení v modulu bilance vám pomůže identifikovat případné nedostatky ve smlouvách pod vašimi půdními bloky a naopak připravit precizní podklady pro evidenci směny půdy s konkurenčními podniky. Pro úspěšné zpracování bilance je potřeba nastavit parametry bilance. Mezi ně patří vaše IČO, číslo organizace, v které máte evidovány smlouvy, a identifikace, které půdní bloky chcete pro účely bilance považovat za vlastní. Bilance se zpracuje poté kliknutím na jediné tlačítko – spuštění automatické bilance. Co se stane po spuštění automatické bilance? Program automaticky načte půdní bloky všech uživatelů ve vašem regionu. Pod půdními bloky vygeneruje spodní katastrální parcely a spočítá překryv parcel a bloků. U jednotlivých parcel nastaví právní důvody užívání, nájmy načte z modulu smlouvy a vlastnictví dle definovaného IČA z modulu katastr. Druhý režim, v kterém je možné v modulu pracovat, se nazývá bilance. Zde jsou zobrazeny sumární vyhodnocení statistiky za celou bilanci a celý váš podnik. Z jednotlivých kategorií bilance lze připravovat tiskové výstupy, přepínat se do navigace nebo do mapy, či připravit výstup ve formátu Excel. K nejdůležitějším výstupům, které bilance nabízí, je tiskový výstup parcel, které jsou pod vašimi půdními bloky, ale chybí vám na ně právní důvody užívání. Tento výstup najdete v části bez vlastnictví nebo smluv pod vlastními bloky. Výstupní sestava je řazena po katastrech a v rámci katastru po jednotlivých listech vlastnictví. U každého listu vlastnictví je poté vidět suma výměry překryvu daného listu vlastnictví. Díky této sestavě můžete snadno a efektivně vyřešit a zkontrolovat případné nedostatky ve smlouvách. Druhou důležitou sestavou je sestava vlastnictví a smlouvy pod cizími bloky. Tato sestava je řazena po jednotlivých uživatelích parcel, na které vy máte smlouvy nebo je vlastníte. Za každého konkurenčního uživatele máte tak vlastně okamžitě připravenou přílohu případné směnné smlouvy. Pokud máte zájem o dokoupení modulu bilance nebo pomoc při prvotním nastavení a zpracování bilance, kontaktujte naši technickou podporu.
Posledním modulem, kde se podíváme na novinky, je modul daně z nemovitostí. Zrychlili a zjednodušili jsme vstup do hlavičky daňového přiznání. Tu nově otevřete a upravíte snadno pomocí tlačítka na konci řádku se jménem poplatníka. Připravili jsme funkci bilance výměr parcely. Tato funkce usnadní kontrolu parcel dělených pro účely daně. Zejména se jedná o zpevněné plochy X nebo Y. Tlačítko je dostupné jen pro pozemky, které se nachází v daňovém přiznání vícekrát než jednou. Finanční správa aktuálně vyžaduje danit pozemek, u něhož vystupujete jako majitel nějakého podílu a současně jako uživatel nebo nájemce zvlášť. Měli byste tedy mít takový pozemek v daňovém přiznání dvakrát. Jednou jako spoluvlastník podílu a podruhé jako nájemce či uživatel zbylé části. Jedná se například o pozemky ve spoluvlastnictví se Státním pozemkovým úřadem nebo neznámým vlastníkem. Nově lze při nahrání importem z katastru pomocí funkce povolit duplicitní parcely opravdu nechat pozemky nahrát do daňového přiznání opakovaně. Důležité je zadat odpovídající podíl a právní vztah. Pokud máte daňové přiznání připraveno a připravili jste si export daňového přiznání do XML souboru, tak tlačítkem www můžete otevřít přímo portál daňové správy na stránce s načtením výstupního souboru, který máte připravený. Výstupní soubor se automaticky ukládá do adresáře CGC úpravy export. A to je pro tento rok všechno. Doufáme, že vám tento videonávod pomůže při lepší práci s programem. Pokud se vám videonávod líbil, můžete dát odběr a nepřijdete tak o další podobné videonávody. Naschledanou.